Dobrý den. Jako bonus k videu lidské rasy, které jsem před chvílí dokončil, jsem připravil ještě takový jednoduchý, rychlý kvíz, který si teď můžete samostatně vyzkoušet. Budete trochu hádat, trochu typovat. Dostanete vždycky otázku, pak bude chvíli pauza a pak se dozvíte správnou odpověď. Kdybyste nestíhali nebo si to chtěli trochu lépe promyslet, tak si můžete video na chvilku pauznout a pak pokračovat dál. Myslím, že to je docela zajímavé. A celé to vychází z takzvaných průměrných tváří. Abych to vysvětlil, všechny tyhle ty obrázky, které vidíte teďka na slajdu, nejsou obrázky skutečných lidí, ale jsou to počítačem vytvořené modely, zprůměrované z mnoha stovek, možná tisíc fotografií tváří lidí z jednotlivých států. Takže ty dámy, na které se teď koukáme, nejsou skutečná Etiopanka, skutečná Korejka, skutečná Řekyně, ale určitý průměrný obraz všech Korejek, všech Etiopanek a všech Řekyní, kdy ten počítač měřil velikost a tvar očí, vzdálenost, velikost tvar nosu, úst, prostě komplet celý obličej. Takže zkuste si tipnout, která je která, tady myslím, že to není až tak těžké. Řekyně, Korejka, Etiopanka. Jdeme dál. Tak, máme tady průměrnou Peršanku z Iránu, Švédku a Filipínku. Co myslíte, která je která? Švédka je úplně vpravo, to bylo asi nejjednodušší. Která je Filipínka? Ta uprostřed. Tak, jdeme dál. Teď se ukažte. Angličanka, Češka, Polka. Hodně typická je podle mě Polka. Si myslím, že je snadná k určení. Uprostřed. A teď schválně, jak dobře znáte Češky, která je průměrná Češka vlevo nebo vpravo. Vlevo, ta nejkrásnější samozřejmě. Tak co dám? Arabka, Peruánka, Ruska. Nejjednodušší možná bude ta Ruska, slovanský obličej, prostřed. Co Arabka a Peruánka? Zkuste si tipnout. 3, 2, 1. Peruánka nalevo. Tak jdeme dál. Teď to bude výzva. Říkal jsem vám, že s určitými zkušenostmi po určité praxi se i Asiati dají docela dobře rozlišit od sebe. Vidíte, že ty tváře nejsou stejné. Tak schválně, uprostřed je Mongolka. Poznáte Vietnamku? V České republice bychom to měli dokázat. Vlevo. Brazilka, Indka, Jihoafričanka. Typujte. Jo, Afričanka je nejsnadnější. Je to tvář průměrných černošských žen z celé jižní části Afriky, proto s malým je. A nejsou tam započítané běložky samozřejmě. I když těch tam žije také hodně. Tak, Brazilka, Indka. Tady je máte. Tak a na úplně posledním slajdu mám chlapy. To mám dělané trochu jinak. Máte tady 8 různých mužů. Vlevo v jiném pořadí prozrazeno, na co se koukáme. A vezmeme to podle seznamu. Američan, průměr jenom z těch běložských Američanů, ne z Černochů a Hispánců a podobně. Kde byste ho našli? Pravo nahoře.
Co Iránec? To myslím, že nebude těžké. Peršan z Iránu. Levo nahoře. Korejec. Asiaty tady máme dva. Korejec, Větnamec. I tady vidíte, že nevypadají vůbec stejně, že se mezi nimi dají najít nějaké rozdíly. Tak který je Korejec? Vpravo, Větnamec je hned vedle něj. Tak zbývají nám čtyři chlapy, který je průměrný Čech. To je zase výzva. Zkuste poznat průměrného Čecha. Tři, dva, jedna. Tady ten. Tak co průměrný Ukrajinec? To by mohlo být jednodušší, to myslím, že je k poznání. Hned vedle něj. A zůstal nám Němec a Španěl, který je který? Průměrný Němec je ten vlevo a průměrný Španěl nám zůstal nakonec. Tak co, jak jste dopadli? Jak dokážete odhadovat lidské tváře? Pokud výborně, tak vám blahopřeji. A jinak už jsme vlastně na konci. Tady jsou moje zdroje, odkud jsem čerpal obrázky. A děkuji vám za pozornost. Tohle byla jenom taková malá hříčka pro pobavení, ale jestli vás to zaujalo, klidně se podívejte na mnohem delší video o lidských rasách, případně jakékoliv další zeměpisné video, protože zeměpis je prostě super. Děkuji za pozornost, mějte se a naschledanou.